Jeho první florbalové tréninky vypadaly tak, že se na zem hodily hokejky neznámé značky o průhybu půl metru a šlo se střílet na golmana. Ten chytal s baseballovou rukavicí a hokejkou. Kariéra Marka Chlumského se od těchto florbalových pralesních dob naplnila nejrůznějšími aktivitami. Co se pohybových dovedností týče, je považovaný za jednoho z nejkomplexnějších florbalistů extraligy. Kromě trénování bezpočtu mládežnických florbalových oddílů od Benešova až po Chodov se totiž coachingu věnuje i v profesním životě ve společnosti MC Triton na pozici Training and Development. Trenér s nejvyšším možným florbalovým vzděláním o svém přístupu k tréninku říká, že trénování není zdaleka o detailním porozumění všem herním prvkům sportu, ale především o porozumění lidem, práci s fyziologií člověka a otevřenosti dalším sportům. Je to důležité nejenom pro ten florbal, ale proto, aby si uvědomili, že ten florbal je jenom jeden ze sportů a tím pádem nějakou všeobecnou průpravu, aby měli všechno, aby měli hlavně zdravý životní styl, nejenom prostě, aby byli dobrý florbalisti. V rámci fyziologie jsme řešili prostě, co je vhodný pro ty děti, co není. Tak jsme měli sportovní přípravu, která byla zaměřená jenom na děti do určitého věku prostě. Bylo to přesně odstupňované k tomu, aby to bylo specificky zaměřené na každý to dítě zvlášť. Všechno jim ukážeme, všechno budou vědět, všechno si prožijou a mají možnost to případně potom sami dělat, že budou oni sami chtít, můžou inspirovat svoje trenéry, říct, že my jsme dělali tohle a takhle se to dá přenášet dál ty znalosti, dovednosti a nějaký zdravý zásady.